Chýně, to je moje srdcovka. Tyhle domy znám od základu. A pokud hledáte něco malého, ale chytrého, mám pro vás jedna KK, který vás překvapí. Startovní bydlení, skvělá investice a hlavně využití prostoru na maximum. Vlastní balkon, sklep přímo na patře a vlastní parkovací stání. Pojďme se na to rychle podívat. Jedna KK v Chýni, malý byt, možná, ale velká příležitost. Ozvi se, rád ti ho ukážu osobně. Čau.